Pozoruhodná výstava, která procestovala Dánsko, včetně Grónska a Faerských ostrovů i Norsko, je k vidění v prostorách Galerie Českého centra Praha v Rytířské ulici. Návštěvníci proniknou do světa inuitských a sámských mýtů, bajek, pověstí a pohádek očima dvou výrazných českých výtvarníků Martina Velíška a Luboše Drtěny. Výstava se koná za podpory Skandinávského domu. Mýty a pověsti tvoří odjakživa nedílnou součást života inuitů a sámů, usazených v drsném arktickém prostoru. Severští lovci a pastevci sobů si je navzájem vyprávěli a snad i vyprávějí během dlouhé polární noci, nebo když je na cestě zastihla nepohoda a byli nuceni zůstat delší dobu na jednom místě. Mnohé příběhy vysvětlují, jak vzniklo slunce, měsíc a hvězdy, proč je příroda taková, jaká je, a proč různá zvířata vypadají tak, jak vypadají. K bezděčné drsnosti a krutosti některých textů se mnohdy těžko nalézá morální opodstatnění nebo odpovídající trest. O uchování mytologických příběhů, bajek, pověstí, pohádek a písní pro moderní dobu se zasloužili zejména dánsko-grónský polární badatel a spisovatel Knut Rasmussen a norský filolog a učitel sámštiny Just Knut Kvikstad. Výstava byla zahájena od 7. listopadu a potrvá do 6. prosince 2013. Vstup je zdarma.